kouzelná školka. Ahoj školkáčci, haha, už jsme zase tady, jupíčko, já jsem moc rád. To já taky, ahoj holčičky a kluci. Je, Lucko, co to bude, až to bude? Připravuju se na Silvestra, takže veselá silvestrovská čepice. Jo, a já se chci taky připravovat. Já chci mít taky silvestrovskou čepici, prosím. Jak jinak? Tady je, pastelky máš? Mám. Silvestr, tedy den, kdy končí starý rok a začíná rok nový, se slaví sice až v sobotu 31. prosince. Ale my tady ve školce si ho oslavíme už zítra. Jupí, až zítra. A co budeme dělat dneska? No, budeme si přece připravovat tyhle veselé silvestrovské čepičky. A naladíme se silvestrovskou písničkou. Sundali čepičky, přáli si vše dobré pro kluky i holčičky. Jupí, ding dong, fanfár je mává, ding dong, všem skřítkům sláva, ding dong, fanfár je mává, ding dong, všem skřítkům sláva. Enebene, Petr metr, Silvestr si oblík svetr, bim bam, hop a skok, přichází k nám nový rok. Cililililink, ding dong, fanfár je mává, ding dong, všem skřítkům sláva, ding dong, fanfár je mává, ding dong, všem skřítkům sláva. Jupí! Čepičky jsou hotové, děkuju. A já bych si ještě, Lucko, k tomu Silvestru doladil pohádkou.